Что точно? Так, ну? Также. Ну, myslíme, že to také bude. Nazdar. Takže, tentokrát to bude ještě větší kravina než u kamaráda. U kamaráda to měl být vlastně blok, nebo blok, vlog. Jak si mluví jako moje matka. Mami, říkáš to špatně. A, kopíruješ. Mami, kopíruješ. Já chci časy, kopíruješ. Nekopíru. Kopíruješ. Ty hoď se, ty kopíruješ. Nekopíru. Jste mohli vidět reklamu Marka, tam kopírovali jak hajzl. Já vám to ukážu. Co chceš ukázat? Máš dobrou kvalitu. Chakry hard. Chakry. Ne, já nechci, aby viděli to moje video. Marku, já ne, ale. Takže tady u toho videa, což je můj kamarád. Jo. To je ten, co se mnou teď točí? Už ne. Marku, ne, já nechci, aby to takže viděli. A teď komentáře. To mi to dobře točí. Jak se jmenuje? No jeď. Trollman XD MD XD. A ten píše takovej tlustej rozmazlený zmrt. Což se mi moc nelíbí, že někdo naráží na mýho kamaráda. A jsem si změnil tu fotku. Takže tady ještě chci, tak tady ještě to zpátky natočím. A jestli chcete prostě jo, ho točit, nebo jestli chcete jít na jeho kanál a napsat mu třeba u videí, který nemá, nebo žádný videa nemá, napsat nějaký, nebo prostě ho ponížit, tak tady. Jmenuje se Trollman XD. MDXD. Teď, když kliknete na jeho profilovku, tak se dostanete k němu. Jo, a žádný video nemá, hajzl jeden skurvenej. Tak jo, takže, potom tady ještě Lukášův nepodobenej. Ne, to jim neukazuj. Ale prosím tebe, což bylo fakt jako... Já jsem zapomněl sdílet obrazovku lidi, takže tam dělám úplný kraviny. Dost lidi, tohle je můj live stream z Farming Simulatoru. Jo, taky také to asi nějak vypadá. Opět jednoho. Já jsem to nevěděl, tak. No ale teď si po mně budou všichni myslet, že jsem úplný kokot. A nic, já to zpátky nasměruju. Ale nej to, aby to bylo vidět, a ne, aby to bylo takhle dolů. No, není to tam vidět, tak jo, ale to není zaměřený na nás. Mě tam není vidět hlava. Marku. Dobrý. Nevím, je mi tam vidět hlava? Jo.
bychom třeba tak mohli natočit. Mohl bych potom natočit třeba, bych mohl dělat hovno. Právě že live streamy, což by se potom dostal na YouTube. A tam bych mohl točit, jak volám komkoliv. Třeba na Globus. Jako ment. Takže jako volám, ale ment vlastně volám, myslím, do Mekáče. Ne, volám skoro všude. To byl prča. Halo, mám tady objednávku na jeden super sér. Nebo tak to nějak říkal. No, takže. Takhle je to. Nenudíme prostě. Nemáme co dělat a Marek. Já se po nemoci. Já tady taky. Tady bych chtěl točit vlog. Ty jsi ho chtěla? Taky. Ne, to ty. Jo, zapomněl jsem vám říct, že tady máme ještě. Jednoho hosta. Tichého hosta. Počkej, dej mi ho. Ahoj. Ježišmarja, ale je těžké, jo? Musím ho taky. Vidíte? Aj, já jsem debil! Já jsem úplně blbej! Já ho budu dabovat. Co to děláš? Takže? On tady říká tady. Ahoj! Jak se máte? Takto! Zatancujeme si tango. A je po něm. Počkej, co to děláš? Ježišmarja! A je fauře. Kolem střeba. Jakže, snad se nikdo nic nedoví. A co řeknám? Ale hlavně už mě nestrkej z toho míče, to mi pak vadí. Už to mám. Co? Řekně mi jednu věc. No jo. Vaša. Ne. Vaša. Ne. Vaša. Jako Google. Vaša. Ne. To je kopírování. Kopíráka. A nech to hodit. Ty nohy jdou. A Marek furt štípe jako holka. To byste znáš mohli. No. A když Ondra Fischer bude mít jeden, že mu nikdy nebudeš dělat YouTube? Ne. Děláš dobrou cestu. Máš rád furt Petra? Jo. Puj. To je Petra, tohle. Tohle bys mohl zkusit. Já to znám. A Marek si jednou prdnul, až seš otřásal. Celá zadnou. A teď teď jednou posinal. Ty se to posral. Posto, Marku, nech to chodit, ty nohy dolů. Takový malý kus, takový rozmazaný kus. Počkej, já si dám zas nohy na tebe. Víš co, most, ne? Víš co, debil, ne? Víš co, kreténe, co budeme dělat, No, co budeme dělat? Ale co budeme dělat? Budeme. Musíme něco dělat, tohle je. Já dostanu nápad. Ty vole, to je každýho kluka sen. Ne, co budeme dělat, Marko, ale fakt. No nic. Asi skočíme, asi dojdu k telefonu a vypnu to video. Ne, ještě, když pamatuješ, jak jste točili to kla, jak jste to točili, no tak můžeme dělat něco takového. Takže, já dostal takový nápad. Jsem dostal takový nápad, že bychom mohli udělat to. No ale co uděláme? Simulovali nemoc. Pohled tak to. Tak jo. Ne, já si legraci. Dostal se nám. Tak já skočím pro baterky a postavíme nějakou kravinu. To bude nudný vlog. Ne, tak ne. Tak ještě něco jiného. Tak co tady máme? Můžu dát nějaký kraviny. No, takže teď máme prosím nepovedený začátek, tak se prosím usaďte ke svým počítačům a monitorům a počkejte na to. Co začneme? Budeme hrát. Já budu dělat reklamu. Tak teď máme reklamu, Marek něco vybírá. Viď, Máro. Ježišmarja. Jako Klára takhle ne. Tak jo, takže lidi, už to mám.
možná už znáte tuhle věc, co teď pustím. Protože ji pustím. Ne. Když já pustím třeba tohle. Nepouštěj to. Třeba tohle. Prdel. Vidíš, co to je? Vidíš, tady natáčí obrazovku. Alka, tohle by byl konec, takže čus. Ne, žádný konec! Tak ale co budem dělat? Nebudem na počítači. No, ale asi fakt budu muset končit. No takže zdar. Dál. Aha, já to stopnu.